před dvěma týdny na Velké Pardubické. Mě i pár lidí zastavilo, každou chvíli se mě někdo zeptal, jak se má Martina Růžičková. Tak tady mám vedle sebe. Martino, zdravím vás, jak se máte? To jsem ráda, že na mě ještě lidi nezapomněli. Dobrý den, já vás zdravím. Můj život se od loňské sezony ubírá trošičku jiným směrem, nicméně stále s koňmi. Včera jsem vlastně měla první nebo druhou hodinu, učím děti jezdit hlavně v terénu a myslím si, že jsem se v tom našla, že mi s těma dětma dobře. Co se týká samotných dostihů, tak ale já jsem zaznamenala během sezóny, že několik svěřenců máte. Jaká je aktuální situace? Mám tam asi 8 dostihových koní, jsou to vesměs mladí koně a začínají. Doufám, že teda se posuneme časem i sem do Pardubic, protože když se jednou narodíte jako dostihový, tak vám to zůstane na pořád, ale dneska už bych to nechtěla dělat ty koně v takovém měřítku, protože už taky ten věk mi nepřibývá nebo neubývá, vlastně přibývá hodně. Jsem tam svým způsobem na to sama, na to ježdění, občas mi pomůže dcera, takže se věnuju těm pár koním a věnuju se dětem, který začínají a chtějí jezdit většinou military a učím jezdit v tom terénu s koníkama. S Rubínem je vodíme, Rubín pořád beze změn, že jo, jak když může, tak někde něco vyvede, ale mám ho strašně ráda, jsem ráda, že ho mám. Takže i Rubín už přijal tu roli učitele mladší generace. No právě, že on ji nepřijal, já jsem se s tím teda vyrovnala líp než on, takže jsme zkusili párkrát ho dát pod děti a on je pořád Rubín, takže když přijde na místo, kde se skákalo, tak tam nemají šanci ho odjezdit. Já jsem se ho nechal, by mi převáděl mladý a ani v tom prostě on je pořád pošuk takový správnej, ale mi se to na něm děsně líbí, ale zase když třeba ty děti jedou a s tím poníkem mu zajedou víc za zadní nohy, tak on je nekopne. Tak v tomhle tom je teda charakterní a svým způsobem jsem ráda, že zůstal takový, jaký byl. Jak se vám líbila letošní velká? Moc jsem si to užila, protože málo kdy se stane, že kůň, který už tu pardubickou prohrává nebo jakýkoliv dostih, tak vlastně ten Teofilos za poslední proutěnou překážkou už se vlastně dostal až na třetí pozici. A málo kdy jsem za život viděla a málo kdy se vidí to, že ten kůň prostě znova najde v sobě tu sílu. Samozřejmě ji našel i díky Pepíkovi Bartošovi, který je úžasný a strašně moc mu to přeju. Takže to nevyhrál úplný favorit a vyhrál to kuň, kterýmu jsme tajně věřili a vyhrál to jak kuň srdcem, tak s Pepčou Bartošem, takže to bylo překrásný, že znova našli v sobě oba tu sílu se do toho ještě dál. Během letošního roku se hodně akcentoval příběh Laty Brandisové. Vyšla o ní krásná knížka a já vím, že to je vaše zamilované téma, že jste konec konců i sama v minulosti publicisticky chystala. Máte pocit, že tomu odkazu Laty bylo učiněno za dost letos? V žádném případě ne, protože něco kuju, nechtěla bych o tom mluvit, ale jestli si někdo zaslouží, nějaká žena Česku nějakou popularitu nebo respektive poukázat na to, na tu její statečnost a na to její češství, tak je to právě Lata Brandis, ať se ostatní ženy teda neurazí, ale kdo se seznámil s jejím životním příběhem a s příběhem celé rodiny, tak prostě neuvěřitelné, je to neuvěřitelný a jestli by měl být o někom natačený velkofilm, tak to je právě paní Lata. Já mám podezření, jestli nekujete to, co kujete už další dobu, ale to si třeba řekneme někdy jindy. Ale teďka už to nabralo nějaký obrátky. Casting třeba. Co? to ne, ale myslím, že jsem oslovila správný lidi. Budeme držet palce, Martino, a konec konců nejen v těchto plánech, ale i v té výchově mladých, protože to potřebujeme. Já vám moc krát děkuju a jsem ráda, že jste mě sem pozvali, že lidi vidí, že jsem ještě neumřela. Chraň Bůh. To byla Martina Růžičková, dámy a pánové.